Tady bych taky chtěla spát. Ale tak, je trochu ale kde zdálky. Jsou ty šaty? Co když jsou... Aha, ty má asi na zítřejší oslavu. Co kdyby měla třeba jenčí? Zítře je přece její oslava, to jste neslyšeli. Ale jak se jmenuje? Máma Adéla, ne? Jo, princezna Adéla má dneska... zítra narozeniny. Třeba to má ty šaty na narozenince, když nevíme, jestli jsou její normálně na nosení, nebo jestli na narozeniny. Zítra to budeme muset zjistit. Uh-huh.